Krásný den, vážení diváci. Vítám vás už u druhého dílu podcastu Televize V1 s Ivanou Reginou Kupcovou Sádlovou. Ahoj. Ahoj, Gabulko. Já děkuji za opětovné potkání a pozvání, to znamená, že asi teda ten náš první díl měl veliký sledovanost, protože jste mě pozvali po druhé, takže přijela jsem z Plzně. Bez nehody jsme dojeli za pať pámbu, musím zaklepat, no a jsem tady pro vás. My moc děkujeme, že si vážila takovou dlouhou cestu. Možná bych navázala na to, o čem jsme se bavili v tom prvním díle. Já jsem tě tady představila hlavně jako vědmu, kartářku, čarodějnici. Bavili jsme se o tom, čím se vlastně tato profese vyznačuje, třeba vzhledově, nebo jak máš vlastně toho Mikeše kocoura černého. Ale další věc, kterou nelze přehlédnout, jsou šperky. Vždycky, když vidím nějakou kartářku, vědmu, má většinou spoustu šperků. Stejně je to i u tebe. Máš tady hlavně zlaté šperky. Tak proč nosíte vlastně vy, vědmy nebo kartářky, spoustu šperků? Já budu mluvit za sebe. Tak jednak vypadám jako vánoční stromek. To, co mám pod halenkou, to ukazovat nebudu, akorát Poseidon, to je můj amulet, který můžu občas, když si fotím, tak ho ukážu, že to mám všechno za halenkou. Ale mě dělá zlato velmi dobře. Aha. To znamená, že pracovní den je dost hodin denně, a takže to si, mě to dává sílu. Já k tomu nemám vztah jako bych bohatství, to vůbec ne. Aha. Já jsem schopná to takhle sundat, tady to položit a odejít a pak to na té zahradě zase vezmu, já si to navlíknu, jo? Třeba když, já nevím, dělám něco třeba sázím macešky nebo něco, já k tomu nemám vztah jako Ježišmarja, to je za, mě to, vůbec mi to nepřijde, ale já to zlato potřebuju. To znamená, tam ta energie jak cirkuluje a jak je to velký příkon, protože vlastně stále vydávám energii, tak vlastně mi to zlato dělá dobře, ano? Uh-huh. Ovšem jsou lidé, kterým naopak zlato bere sílu a vadí. Uh-huh. Takže tam čím méně, tím lépe. Ano, stačí snubění zástupní prstínek a končíme možná lehký řetízek, když to. Já to mám takhle, takže já bych řekla, že to mám ještě málo, takhle abych to upřesnila. Takže vážení přátelé a diváci, kdo by se chtěla mě složit, klidně zlato přijímám. A funguje stejně tak i bílé zlato na tebe? Já ho vůbec ráda nemám. Uh-huh. Bílé zlato vůbec ne, červené zlato, žluté zlato, ale bílé zlato vůbec ne. Mm-hmm. Pojďme ještě k těm různým vlastně amuletům a talismanům. Mm-hmm. Máš něco, co tě vyloženě chrání před negativními energiemi? Nebo ti třeba i přináší štěstí? Jednak myslím si, že mám dost velkou vnitřní sílu, ale pod svým svetříkem mám amulet od Helenky Ružičkové. Málo kdo ví, že je to moje kmotra. Tam mi dala jméno Regina. A mám na krku, tady pod tou Helenkou, mám zlatou čarodějnici. A to mám od Helenky, když to senkrát točilo. Tenkrát nevím, co to byl tenkrát za seriál. A ona říkala, pojď sem. Protože ona mi říkala, holčičko moje, pojď sem, to tě bude chránit. Tam mě vlastně učila číst kafe. Já jsem tady asi v tom minulém díle, tam potom, když už teda jsem byla starší, tak mě učila číst kafe, takže ještě z kávy, ještě se taky čte. Z kávové sedliny teda, jo, dneska je to samý automat, ale to musí být pravý, opravdu černý kafe s tím letou kávu, takže to, když jste dopět, tak z toho mě učila. A já, když jsem to potom učila, jako jsem to trénovala na sobě, tak jsem vypila všechny 6 kafí za den až 10, jako 90/50, ten tlak to mi vyhovovalo, takže já jsem se, to akadně, že mě štípal žaludek, jo, takže takže jako to, ale učila jsem se prostě, takže já čtu i z kávy a to i na svých seminářích vlastně, když mám absolventy, tak jim to ukazuju a jako tam je učím, jak se čte z kávy. A to je vlastně, to mi Helenka předala. Možná, jak jsem se ptala na ty symboly a na talismany, když jsme se vlastně tady potkali ještě před dveřmi, vlastně vedle nás, tady, kdo neví, diváci, je i vlastně jakoby tetovací salon. A mě by možná zajímalo, jestli třeba i tetování dokáže působit jako talisman. Určitě. A taky třeba, jestli i záleží na tom, co si necháme vytetovat. Na této ruce, škoda, že to nemůžu odhalit, mě to nevadí, mám magický ornament takhle velký. A když ho ten mistr dokončil,
tak najednou jsem měla ohromný pocit síly. Je to magický ornament, já jsem si ho sama teda dala dohromady. On to potom jenom předělal na to, aby to otisklo a pak tetoval. A já jsem měla strašně báječný pocit a nikdy bych to nesundala. Naopak potom na pláži, když machruju, tak tak je mi dobře. Aha, no. Chápu, to chápu, já mám sama spoustu tetování a ráda je ukazuju. Možná ten dnešní den je tak trošičku magický a symbolický i v tom, že dnes by měl být úplněk, nebo je úplněk a ty jsi dokonce dorazila k nám do V1. Samozřejmě ten díl se bude vysílat jindy, než v den toho úplňku, ale věříš na magickou sílu úplňku, máš s tím zkušenost a jakou třeba? Tak lidi, kteří jsou částečně nervově labilní, lidi, kteří mají maniodepresivní stavy, lidi, kteří trpí klaustrofobií, kde je bipolární porucha, kde vlastně ty lidi opravdu jsou odolní, tak celkem dost trpí a potom hodně senzibilní a senzitivní lidi. To znamená, špatně se spí, bolest hlavy, budí se, mají pocit nervozity, napětí, anebo prostě pořád, nebo prostě takový, jako je tam neklid. Ono to trvá 2 dny před a 3 dny po. Ovšem pro moji branži je to úrodné pole, protože já jsem nosí v té čarovně. No a tam na zakázku čekou, dělám to, co je potřeba. Je něco, co bychom za úplňku měli dělat a čemu se vyhnout? No tak rozhodně to chce upravit jídelníček. To znamená, že v tyto dny opravdu velice odlehčenou stravu, aby jsme nezatěžovali teda ani vzestupní tráčník a vůbec vlastně nepřetěžovali, aby jsme to dobře strávali, protože ta kyselina chlorovodíková, která vlastně je proces našeho trávení, tak je trošku línější, tak jako je línější lymfatický systém. Ta lymfa vlastně obíhá 24 hodin jednou denně a to je zajímavé, že po první úplňku ta lymfa běží pomalejš. Potom lidi, třeba co jsou v letech, tak tam už nedobíhá úplně celá ten lymfatický systém, trošku dostává zabrat. To znamená i psychika. No takže odlehčenou více trošku pít, hlavně teda nestazené nápoje, přísun vody, spíš se zamířit na tak trochu i jako to a chtěl by to i stopové prvky doplnit v ty dny. Takže pokud na sebe nemáme čas, udělat si i tak aspoň 3-4 hodiny relax. Já vím, že teďko třeba řeknete, jo, to se ti to povídá, když musím, mám 12-16, jo, ale třeba může to být příjemná hudba. Může to být pozvat si kamarádku, s kterou si můžeme povídat o blbostech, třeba o mužských, o modě, o čemkoliv. Prostě udělat si, když ne 4 hodiny, tak aspoň 30 minut. Ale prostě pro sebe. A nejlepší je muzikoterapie. Podívat se do toho vnitřního já. A je docela zajímavý, že ten úplněk má tu vlastnost, že nejenom je tam napětí, ale my tam, pokud se umíme skoncentrovat a nahlédnout do svého já, tak je tam velmi účinná psychohygiena. To znamená, že ty toxíny a to, ta nejistota se dokáže vyplavit a najednou my jakoby prozřem. A to je strašně zajímavé. To znamená, že my jsme teď nevěděli, jakou dobu a najednou ty bláho, to je nápad. Teď já už vím. A to je ončo. Někdo bere, nebo i já třeba vnímám, že vlastně ten úplněk je jakýsi předěl, že to pak nový začátek. Dalo by se to tak říct? Je to předěl a nový začátek biorytmu. Jo? Tak to musíme brát, jo? Protože vlastně naše celé těličko je jedna chemická laboratoř. Každý jsme jinak vnímavý, každý člověk je originál. To, na co reaguji já, nemusíš Gabulko reagovat ty, nemusí reagovat pan kameraman. To znamená, že každý to tělo je jiný. Ale vím, že v tyto dny se můžeme hodně pomoct a ne se jenom úplně kubat, anebo když se nám nedaří, tak za to může úplně. Přesně, tak to je nejjednodušší. Ano, a ta medlička, hned si to vymluvíme a omluvíme se. Jo? Přesně ano. Já bych se dneska chtěla zaměřit na tu tvoji lektorskou činnost. Ty vedeš, koučuješ lidi. Opět, nakousli jsme to v prvním díle, jak to tvoje lektorování nebo koučování vypadá. Ale pojďme se trošičku na to podívat zblízka. Jací lidé tě vyhledávají jako lektorku a jako koučku a jak to potom tady vypadá v praxi? V praxi to je tak, já jsem vlastně částečně i arbitr, protože... To nám možná vysvětli, co to je za profesi.
problémový vztah. Mm-hmm. To znamená, že Ivanu Reginu nevyhledávají lidi, kteří mi dobře. Mm-hmm. Taky, co by u mě udělali. A když se podívají na můj komisní zevnějšek, já bych sama k sobě nešla. Já když se vidím ve střížně, já bych sama k sobě nešla. Jo? Takže tam potom jsou to, buď je to problémy s dětmi, to znamená, že jsou to takový v tom období těch teenagerů a teďko ty maminky jsou bezmocný, že jo. Teď je chtějí, aby šly na tu střední a teďko ty děti mají absolutně a teď ještě odpovídají tím, že tady mají takhle přístroj a jo, ne, a to ti stačí a ne, ještě to mami napíše, to je vůbec nedobrý, jo. Takže jako ta puberta a to je období vývoje, kdy vlastně málo kdo se z těch rodičů, jak jsou utahaný, jo, jak jsou uspěchaný, táta v práci, máma v práci a teď prostě tam toho krásného puberťáka, to je nejkrásnější diagnoza, která může být. A já na to sama vzpomínám na moji pubertu s velkou láskou, protože já jsem strašně zlobila. Strašně, já bych to chtěla znova, nemůžu. Hrozně jsem, já byla hrozně vynalezavá, zlobila jsem, jo, takže tím mladým tam hrozně rozumím. Takže já, když ty děti tam mám s nima, tak mi tykají a rodiče chvilku vyštípeme ven. Ale jako tam vlastně najít, protože málo kdo si uvědomuje, že jednak teda já ty rodiče musím vrátit zpátky do toho, když jim bylo náct. Dávají jim nároky, které sami nedokázali. Čili ty rodiče si splňují svůj sen, který nedokázali. Na těch dětech čili je přetěžují. Čili ty děti to odmítají. A navíc v tomto křehkém věku jsou ty děti na území vlastně nikoho. A navíc pokud není to manželství nebo to vůbec to soužití, jak je to přítel, přítelkyně a mají toho potomka, není tam úplně harmonie v té domácnosti. Jedná se o toxický vztah, tak to ty děti přebírají a to se odráží na jejich chování. To znamená a justné. Ano, demonstrujou. Takže to není, že zlobí. Takže když vyjakle, tak já vám ukážu. Jo? A to je právě tam, to se musí pomalinku po špičkách. U těch případů se musí velice jemně. Dostat rozhádaný pár k sobě není vůbec nic lehkého. Naopak je to strašně velká zodpovědnost. Je to život dvou lidí, který buď bude fungovat, nebo ne. Já jsem proti rozchodům samozřejmě. Ale když vidím, že to je hodně narušené, tak tam to dělám tak, že to dávám v podobě příběhů a ty lidi mi odpovídají sami. A vlastně si sami sobě odpoví. Takže já nejsem soudce. Oni si tam vlastně sami odpoví. O to mám větší radost, když ty lidi dám dohromady, když se tomu potom společně zasněme, jak mluvá, vidíte. Teď ten váš trumpeta je tak hodnej, no, tak co po něm chcete? No, tak neumí přivrtat obraz, no, tak je to inženýr, ne? Co? Inženýrský, no. Tak si někoho najmem. Takže jo? Vlastně i takovou jakoby párovou terapii děláš, ano, by ano, se ano, dalo ano, říct. Ano. Když jsme spolu mluvili po telefonu a domlouvali jsme se na podcastu, ty jsi mi říkala, že vlastně dokážeš, teď nevím, jestli to řeknu úplně správně, ale že dokážeš naučit lidi, jak přijít k úspěchu, jak přejít na tu cestu toho úspěchu. Ano, Gabulko, já nikdy neříkám, já dokážu. Ten, kdo to říká, tak se vytahuje a to už není skromnost, to už je já dokážu, já umím. To vůbec není můj styl, teda, ale promiň, omlouvám se. Je to moje poslání. Ale ta cesta k úspěchu a restart života opravdu existuje. To znamená, že u klientů, kteří jsou slabší, teď to vzdávají, možná, snad, asi. To je všechno pochybení, ne o tom osudu, ale sami o sobě. Teď je to zrcadlový efekt. Nastavme si zrcadlo, na co mám, co chci dokázat a jdeme za svým cílem. Pak si napíšeme buďák, tak jako vy jste filmaři, tak si nějaký máte libreto. Napíšme si buďák a teďko si jenom odškrtáváme, co už se nám povedlo. A to, co nám ještě nejde, tak na to se zaměřme. A to je ta cesta k úspěchu. Spousta lidí to ale chce všechno teď hned. Špatně. Všechno má svůj čas, takže krok za krokem a už vůbec ne sebelítost. Jak začne někdo říkat, já mám smůlu, jo. Máte smůlu, máte štěstí, že jsem se vám vůbec vzala.
Víte, kolik lidí jsem vyhodila? Tak to berte jako štěstí. Jo, no a tím začínám. Právě, že spousta lidí nevidí takovéhle malé detaily, že vlastně je to to štěstí, je to ten úspěch, něco, co se nám prostě jakoby podařilo a jenom se zaměřují asi na ty konkrétní body, které si tam vytyčili a ty by nejradši splnili. A my hlavně ten hrozně velký problém zjistíme za tu hodinu, hodinu 20, že tak velký není, my ho zmenšíme. No a do těch dvou hodin zjistíme vlastně, že to je absolutní blbost. Mm-hmm. Tak se tomu zasmějeme a hlavně teda ty lidi, já s těma dělám dohodu, protože těch lidí hodně, takže já zapomenu, jestli to byla Maruška, Tonička nebo Pepíček, ale prostě oni se mi nahlásí pod nějakým heslem, třeba Tonda Palma, jo, z města třeba Liberec nebo Turnov nebo tady od vás. A teď prostě jako to, jo, počkejte, jo, vy máte to firmu na auta, jo, tak jak to, no, zabralo to, Regino, zabralo to, takže se mi musí třeba za půl roku, za tři měsíce nahlásit a připomenout se mi, mi to potom jako naskočí, jo. Takže jako tam mám potom strašně hezký pocit, když to vyjde a vlastně já tě vrátím do normálního života. Ty jsi přinesla už i do toho prvního dílu, teďka znovu do druhého dílu, svoji novou knížku. Pojď nám ji trošičku představit. Ona to, je tu to moje 13. knížka, jsem vydala celkem 13 knížek, toto je ta poslední. To je docela takové magické datum, číslo. No. Je to magické číslo, má to nějakou symboliku? Lidi třeba věří, pro tebe? Pro mě ne. Já když je 13. pátý, tak mám ohromně štěstí. Aha, jo, ty lidi z toho bojí, já naopak, teď jako černá kočka přes cestu, já Mikeše miluju. Jo, a naopak ta 13. je v pohodě, takže tohle to je knížka Já a moje trapasy, a ne Život je jedno velké divadlo. Já jsem na mým webu, jako jsou magické karty, které jsem vydala, jsou tam relaxační CDčka, které jsem tady sem k vám do studia už nepřivezla. Já toho tam mám víc teda, takže to sorry, to relaxační hudba a jsou tam moje texty, které já k vám mluvím, takže vás sklidním, takže vlastně nemusíte mi volat, pustíte si moje CDčko a já vás tam hýčkám, dostanu vás do takové příjemné pohody, ukolíbám vás a odpočinete si všichni. Protože jsem těch 12 knížek je poměrně dost vážných o mojí práci a jsou tam i příběhy takový z klientely a potom je tam i snář teda, ale jako neupínat se ješkavý děti, jo, pohádat se se šéfem, takhle to tam není, ale jsou tam takový ty příběhy trošku takový jakoby rozebírat vlastně, kdy vlastně sen, někdy to je jasnovidný sen opravdu, ale někdy se to jedná o diagnózu, někdy to je nespracovaná myšlenka, někdy to je prostě takový to urputní přání a prostě ten mozek to umí zpracovat trošku jinak. To je jedna věc, ovšem tady v této knížce, proto jsem ji sem přivezla, tak tady opravdu já tady odtajňuju, protože jak jsem tady naznačila, pubertu jsem měla divokou a škoda, že to nejde dál, tak já a moje trapasy. Takže tam třeba jsem popisuju, jak jsem si spletla manžela, jsem tam jako vysou otevřená tady v té knížce, takže já jsem si spletla manžela. Celou dobu jsme tady mluvili o tom, jak ty se staráš a pečuješ o své klienty a zákazníky, o lidi, kteří vlastně potřebují ve svém životě nějakou podporu a pomoc. Ale kdo se stará o tebe? Máš také někoho, kdo jednak ti vlastně pomáhá třeba se tvým životem, ať už jsou to nějací třeba terapeuti nebo něco podobného? Tak to už vůbec ne terapeuti, protože já spolupracuji i s lékaři, takže ke mně po šichtě, když sundají ty svoje bílé pláště, tak jezdí ty psychologové i ty psychiatři, taky to jsou jenom lidé. Není na to, když si lidi rozumí, třeba tam jednou budu potřebovat já k ním, takže aspoň se známe. To je jedna věc a můj největší terapeut je kocourek Mikeš. Kterýho jsem vypipla, to už jsem říkala, ale v minulém díle, pokud nás naši diváci sledovali. No a potom Ježíšek mi přines dvě miminka, mám malý dvojčata jokšírky, takže jsem částečně na mateřské, protože jsou takové malinký, takže nacházím se převážně na zemi a v ruce telefon. A tuhle jsem myslela takový případ, kdy jako já, jak je učím papa, teda to byly ještě menší, tak jsem dělala ňam, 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 to si dám. Ano, Ivana Regina, no papa, ňam, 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 co jste říkala? Takže jako jsme my. Takže tam to vypadalo asi, že mi hrávlo. Takže vůbec ne, to jsem učila ty dětičky, aby papali. Takže to jsou moji největší terapeuti a
hlavně já si myslím, že zvířátka by měly být součást našeho života, že to je prostě báječná, čistá, nezákeřná energie. A já když to vidím u těch, já jim říkám babulky, těm dvoučatům, i když mají každá svoje jméno a oni jsou tak roztomilí, že něco vyvedou, až mi to přinesou ukázat. No, to si můžeš nechat, jo, tak já, kde jste to vzali? Pustí. No, to je krásný. A Mikeš, když oblouzňuje filmaře a lidi, prostě to je ta dokonalost. A Mikešovi, když se svěřuju, teď už i bambulkám, tak mám jistotu, že to nikde neřeknu. A já sama drby ráda nemám. A se má zábečnivostí. Když si to vezmeme jenom, kolikem jezdí herců, zpěváků, politiků, manažérů, těch prakáčů, úspěšných podnikatelů, když by měl bulvářně. Mm-hmm. Nikomu nic neřekla, takže a jsem nepodplatitelná. Teď vlastně otázka, jestli mu prozradíš, kdo k tobě chodí, neprozradíš. V žádném případě, je to moje poslání. Já bych ztratila důvěru. Chápu a respektuju to. Mm-hmm. Já ti moc krát děkuju, že jsi už podruhé vážila cestu z Plzně až sem do studia Východočeské televize V1 do Pardubic, vlastně do Východočeské metropole. A budu se těšit třeba někdy příště. Díky. Já děkuju za pozvání. Máte to tady bezvadný, nemáte tu zóny, ještě to vám můžu říct, nemáte tu zóny. No a teďko, až opustím studio, vážení diváci, předpokládám, když se teda nacházím v Pardubicích, že tu najdu někde, kde pečou perníky. To bez pochyby, když tak ti něco doporučím. Dobře. Tak jo, já moc děkuju, že jste sledovali další díl podcastu Televize V1.